Útok hnutí Hamas na Izrael a následné dění ovlivňují také svět sportu. Na vlastní kůži válečný stav zažívají také čeští sportovci. Zoufale se snaží dostat domů basketbalistka Renáta Březinová. V zemi navíc uvízl i někdejší kouč české basketbalové reprezentace Ronen Ginsburg. Renáta Březinová je velkou basketbalovou světoběžnicí. Hrála v Česku za USK Praha, Hradec Králové a Pardubice, ale také v Belgii, Maďarsku, Turecku, Francii, Polsku nebo Itálii. Závěr kariéry si chtěla 33letá pivotka spestřit v zemi basketbalu zaslíbené Izraeli. Po pouhých dvou týdnech v klubu Elitzur Ramla ale přišel šokující útok palestinského hnutí Hamás a Březinová na sociálních sítích volala o pomoc. Nemáte někdo soukromé letadlo, co by mě dostalo z Tel prosím, když naše vláda na nás se... Protože všechny lety ruší nebo jsou plný i poslední Smartwings, co tvrdilo, že v pátek určitě poletí. Chci domů. Zatímco šéf české diplomacie Jan Lipavský uvedl, že repatriační let je teď záložní variantou, Březinové se snaží pomoci s návratem domů předseda České basketbalové federace Miroslav Jansta a manažer reprezentace Simon Bittel. Vše je snad na dobré cestě. V zemi uvízl také Ronen Ginsburg. Bývalý trenér české basketbalové reprezentace do rodného Izraele vyrazil na synovu svatbu. Návrat mu ale znemožnil útok Hamásu. Podle zpráv z jeho současného ukrajinského klubu Prometej rodák z Tel Avivu vše přečkal v bombovém krytu a je v pořádku. David Kolář, CNN Prima News.